Ahoj, já vás vítám u nového videa. Dneska vám ukážu pozorovací termovizi od firmy Infiray. Jedná se o model E3 verze 2. Je to vlajková loď, která je nabitá funkcemi a dokáže detekovat člověka na vzdálenost větší než 1800 metrů. Pojďme si ji tedy představit. Má odolné pogumované tělo, které splňuje normu IP66. Nemusíte se tedy bát nějaké vody, deště, mrazu ani prachu. Opravdu vydrží toho velice mnoho. Navíc tělo je dobře ergonomické, pěkně padne do ruky a váží pouhých 330 gramů, nebude vás tedy tížit v kapse. Tento pozorovák má 35 mm čočku, které zaručuje perfektní obraz a má vlastní ostření, takže podle vzdálenosti můžete tady doostřovacím kroužkem libovolně ostřit. Na těle se nachází 4 tlačítka, jedno je pro zapnutí a vypnutí, slouží taky pro uvedení do režimu standby. Další je volba režimu, nabízí několik barevných režimů, to uvidíte dále ve videu. A třetí tlačítko slouží ke zvětšení. Tento pozorovák má 1 až 4x zvětšení vlastně. Poslední tlačítko slouží k pořizování fotografií a videa. Můžete si tak své lovecké zážitky vychutnat kdykoliv i později. A na horní straně se taktéž nachází dioda, která slouží k indikaci zapnutého přístroje. Pro někoho možná dobrá věc, ale pro myslivost určitě ne. Já jsem ji v praxi přelepil, protože jsem se nechtěl nějakým způsobem příliš demaskovat. Na boční straně je kolečko, které slouží k doostření každý podle svého oka. Očnice je gumová a velice příjemná. Na spodní straně se nachází závit, který umožňuje připevnit pozorovák na stativ. Dále je tam vstup pro USB kabel do počítače, ten je zakrytý gumovou krytkou, aby byl vodotěsný. Vepředu jsem ještě zapomněl zmínit laser, který vlastně slouží pro poměrový dálkoměr. Ten umožňuje změřit vzdálenost na základě známých rozměrů, takže například, když máte výšku postavy 1,7 metru, můžete si to menu navolit, zaměříte laser na nohy, následně na hlavu a vlastně přístroj vám vypočte vzdálenost. E3 je opravdu nabitá funkcemi. Nechybí funkce hotspot, to znamená vyhledávání nejteplejšího bodu, elektronický kompas, pohybový senzor, poměrový dálkoměr a Wi-Fi. Díky Wi-Fi můžete propojit pozorovák s libovolným telefonem nebo zařízením s operačním systémem Android a sledovat obraz na displeji v reálném čase. Srdcem přístroje je špičkové termovizní jádro s rozlišením 384x288 pixelů. Obraz je přenášen na micro HD displej se rozlišením 1280x960 pixelů. Vychutnáte si opravdu ty nejmenší detaily. Osobně jsem měl možnost tento pozorovák vyzkoušet v mrazivých horských podmínkách, kdy panovaly teploty více než minus 15 stupňů Celsia. Celou tu dobu fungoval naprosto bezvadně. Opravdu jsem si maximálně užil perfektní vykreslení detailů a i na dlouhou vzdálenost jsem byl schopen obeznat zvěř. To je velkou výhodou, zvláště pokud máte třeba polní honitbu, tak kolikrát z levnější termovizi vidíte jenom černý flek a říkáte si, co to může být. Ale tady s tímhle pozorovákem jste schopni okamžitě identifikovat, o co vlastně jde. Jo, je to až za hranou dostřelu víceméně vaší zbraně, takže si můžete být jistí, že vás nesklame. Pokud se vám video líbilo, tak nasledujte dále na našem kanále Balistas.cz.